Zdravím vás, vážené kolegyně a kolegové z investičního poradenství. Jsem velice rád, že se s vámi mohu podělit o náš první videokomentář k finančním trhům InInvest za měsíc červenec. Rád bych vám sdělil, co se událo na finančních trzích za poslední měsíc a samozřejmě i nějaké ty doporučení, jak se zachovat, co dělat, případně co nedělat s klientskými portfolii. V měsíci červenci stále hlavním tématem bylo vystoupení Británie z Evropské unie. O tom asi všichni víme, je ale zajímavé se vrátit trošku do minulosti, zpátky na přelom června a července, kde samé novinové články byly plné jenom informace, že je to nejhorší tragédie, něco, co tu ještě nebylo a že budou trhy pouze klesat. My jsme tvrdili pravý opak, my jsme tvrdili, že to bude zase pouze další řádek v dokumentu 88 důvodů, proč neinvestovat do společnosti Pioneer. A zatím si stojíme a jsme přesvědčeni, že tomu tak bude i nadále. Bohužel někteří poradci, ne tedy v rámci naší společnosti, ale z různých multilevelových společností to vzali jiným způsobem a někteří se rozhodli dokonce klientům hned druhý den po zveřejnění referenda komplet celé portfolio prodat. Realizovali klientům ztrátu, klientka prý byla spokojená, že je ráda, že se o ní poradce stará. Pokud se na to podíváme ale s měsíčním odstupem, tak vidíme, že klientka rozhodně spokojená nebude. Co se vlastně událo v červenci? V červenec byl celkem pozitivní, možná by to ani nepřišlo, ale finanční trhy celou dobu téměř rostly. Nejvíce opět Spojené státy, ty si dokonce připsali rekord, dosáhly nejvyšší hodnoty za celou historii, prostě ještě nikdy americké akcie takhle vysoko, jako jsou dnes, nebyly a od začátku roku si připsali téměř 10%. Evropská unie, Evropa, ta na tom byla trošku hůře, ale také docházelo k růstům. Co se týče rozvojových zemí, jako je Čína, tam to bylo horší, tam dochází ke stagnaci. Případně z těch rozvinutých zemí na tom bylo hůře Japonsko, které klesalo poslední měsíc. Naše doporučení stále platí stejná, doporučujeme převažovat Spojené státy nad Evropou a právě ty rozvojové země opravdu v těch portfoliích minimalizovat na co nejnižší část. Já se budu těšit za měsíc, kdy si pohovoříme o aktuální situaci. Pokud vás samozřejmě bude zajímat ještě k červenci něco více, tak máme pro vás připravený standardní měsíční komentář v PDF, kde se dozvíte detailnější informace. Takže já se s vámi loučím a přeji vám mnoho úspěchu v letních měsících v investicích a budu se těšit za měsíc znovu. Naschledanou.